Takže ahoj holky a kluci, já vás vítám u dalšího videa z Planetoids a já jsem Zuzka a my půjdeme hrát co v dnešní díl. V předposledním díle jsem se bavila o tom, že bych potřebovala zvířátka, no jak vidíte, tak na žádné planetě se mi prostě nespawnujou, tamhle, když si byly krávy, bohužel tam ty krávy a jízny nejsou, nevím proč, asi spáchali sebevraždu, možná nevím. Do e-mailu jsem dostala dobrý návrh, že bych měla zkusit si zatravnit nějaký plac, což odpovídá asi tady tomu, jak se teď koukám. Sundala bych tamhle tu hliněnou planetu, ale že bych si od ní odvedla jakoby tu porostlou trávu, aby se mi snad doufám na ní spawnovaly zvířata, i když tady jako na tom se mi taky nespawnuly, no tak. Uvidíme, třeba z toho něco bude. Po případě bych prostě v nedru udělala XXX dlouhou cestu, abych se dostala do normálního ouvru. A tam si prostě přetáhla zvířata zpět. A to mi připomíná, že jsem našla planetu s diamantama, ale ta planeta je nějaká divoká, zabokovaná, úplně bláznivá. Nevím, jak to správně popsala, možná to učí pavouk. Jo, a já jsem si, jak vidíte, udělala pískovou cestu dolů a pak ještě jednu pískovou cestu dolů, tamhle to je hezky vidět v tom rohu a našla jsem tam železo. Jo, hivivy hurá, našli jsme ho konečně. Nedalo mi to, cestovala jsem dál, bohužel to není natočený, ale tak snad vám to vadit nebude. Dobrý, tak přestanu tady žvanit a půjdu něco dělat. Fajn. Ještě se musíme dostat dolů a to mi připomíná, že tady tu bedínku zruším. De facto úplně, že tam tam docela dost překáží, no to se tam ale nevejde, co? Tak. Aha. Dobrý, já to šoupnu sem. Jo, ještě sekeru si vezmu, piny. Tuhle. Tak. Vejdeš se tam. Dobrá. Jinak farma na obilí. roste to. Teď to sklízet nebudu. Teď na to nemám čas. Tak, takhle vypadá moje stromofarma. Jo, ten dezink se mi docela líbí. Už tam mám i břízový dřevo. Břízový saplingy, ty jsem získala tady z toho. Tady z té břízový planetky. Tady je moje další smrt. Já jsem slítnula dolů. Ach jo. Když se daří, tak se daří. Jo. Umírat mi jde, tak se na to podívám. Já se musím dostat tam na tu planetku. A z ní sem vyvíst tuto, jo, jenomže. Takže se vrátíme. Protože já tu plochu tady budu chtít zvětšit. A nakonec stejně tu hlínou planetu celou tam pryč. Bloky? Ještě nějaký mám, ještě si přidělám. No, to by už mohlo stačit. Já se omlouvám, krátký střih bude. Tak, omlouvám se za krátký střih, byla jsem vyrušena. Kde jsme to skončili, jo. Ano, tohle vrátím. A nevím, jestli mám dole ploty. Tady mám 13, což je safrš málo. Tak. Přiděláme si teda ještě ploty. Dělám si tyčky. Jo, ale teď je určitě takhle. Jo, jak to změnili ten postup, tak to je docela sranda. Tak. Dobrý. Mám i ploty, ještě braňku. Branku. Jo, takhle by to mělo být. Takhle. Určitě to dělám blbě. Ne? Dobrý. Tak, i vybůra. No, zatím koukám, mi to tady vyrostlo pěkně. Ježišmarja, co to je? Dobrý, jo. Tak to je mega strom. Super, bude aspoň hodně jablek. Jinak s jabkama jsem na tom 30 jablek. Dobře.
Ale už mám i dost chleba. No, teď se tady tu rybu musí nějak prokousat. Perm, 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 perm. Tudy. Jo, mám všechno, co tak nějak potřebuju. A co tady? Zabiju se, nezabiju se, když to skočím? Hapiny, au, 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 au. Jo, dobrý. Dobrý, nezabila jsem se. Jak zbytečně riskovat. Tak, kudy já to potáhnu? Asi nejspíš tudy, no. Když si udělám cestičku nahoru. Au. Tak tenhle skok opravdu bolel. A doufám, že nikam zase nezahučím, že mě nesklame shift. To byla dobrá ostuda. Jo, tu už jsem moc vysoko. Ještě. Jo. Tak, dobrý, jdeme dolů. No, a zarůstej. Tuhle planetku si taky osvítíme, a i pak stejně celou asi skopu, nevím, jestli bych ji obydlovala. Obydlela. Rozhodně zatím jsme ještě bezdomovci, bydlíme tamhle bez postele, bez ničeho. Což jako není úplně super. Takže bych už konečně měla začít přemýšlet nad tím, jako jak seženu postel a co si postavím za baráček. Rozhodně neplánuju stavět nějakou dřevěnou kamennou hrůzu. Tak, to by mohlo stačit, ne? Asi jo, uvidíme. A tady to jsem říkala taky, že docela dost zvětším. Pap, pap, pap. Když už chci ty zvířátka, tak ať to má aspoň prostor, ne? Ježíš, malé, vlastně hlavně nespaní, máš u sebe toho hodně. Tak, ještě světlo. Šup. A jedem. Ale o kolik to zvětším, no? To je otázka. Má by si začít zarůstat travičko. Prosím, prosím. To by mohlo stačit, ne? Jo, myslím, že jo. To bude dostatečně velká plocha. Rozsvícuj si tu. Ještě rupnu jedno sem. No, už se těším do nedru a na takový věc. Do nedru plánuji tak v 10. díle. Taky bude příprava. Ty se těším na nedopevnost a na kvárce a na takový ty věci. Tady to bude mnohem, mnohem další série, než jsem si myslela, protože si se vydám do Ouru, tak Our nechci nechat nečinej, což pro vás znamená, jak se tomu říká, Ocean Monument, průzkum bude určitě stoprocentně, pak půjdeme na draka, nějaký ten branchmine, průzkum jeskyní, protože tady mi to v tom jakoby strašně chybí, jo. To je, v těch planetkách je to taková menší nevýhoda, no, že tady prostě ty jeskyně asi těžko, no. Ještě kousek, ještě o jednu, by to mělo být správně. Tak a jedem. Šup, už se prorůstej. Ach jo, doba. Trefila jsem to? Netrefila. No, ještě ty jo. Dobrý. Nevadí. Tak to ještě zvětším. Jo, nic nejde. Tak. Jo, ta matika. Ten dohled. Jinak tamhle vidíte tu moji železnou planetu. Hurá, konečně. Aspoň něco se teda zadařilo. Je, to je doba. Šup, šup. Nějaký světlo radši. Nerada bych, aby se mi tu spalnul minimálně creeper. S ostatníma potvorama si myslím, že bych si poradila. Ano, tam jsem to přesně chtěla. Světlo. No a zbytek sundám. Ten zbytek je úplně, úplně k ničemu. Šup, fajn.
Krumpáč. Stále doba kamena. Tak, já vím, že teď jakoby je to ztrátový, jo, ztrátová část, kdy prostě přicházím o materiál, no ale bohužel ne, tak chybama se člověk učí a s těma se musím smířit. Tak jsem taky přijdu, samozřejmě, jo, dva jsem chytila, jsem dobrá. Tady to taky sundám, to tu taky nemusí být. Jo, teď tady. A sem přidám malé světlo. Bojím, bojím, nechci potvory. To zarůstá, jo. Teď by to šlo ještě nahoru. To bude doba. Ještě kousek. Tak. Ještě tenhle, tak. Fajn. Dala jsem si ten náhradní krumpáč, nebo ne? Ale jo, určitě jo. Další ztráta. Nevadí, tím se smíříme. Upsík. Dobrý. Tak naštěstí krumpáč mám. Tři ještě jeden. No tak makej. Jo, ale tady se mi nesmí nic spalnout. Si radši popolezu. Bojím, bojím, nechci padat. A pak si ještě půjdeme ukázat to. Ty planetky tady. Doufám, že to nebude moc zlobit, no, uvidíme. Tak, i vybůra. A jdeme na to. No, tady vlastně se pokusím zatravnit tady tu větší plochu, aby se mi tu spawnily ty zvířata, no a budu se modlit, že se tu spawnou. Když ne, no tak to vyřeším, jak jsem říkal, že prostě půjdu do toho normálního ouvru a přetáhnuje se jako doufám, že tam nepadne komentář, abych si givnula prostě vajíčka se zvířatama, jo, to se mi nezdá fér a vy byste se tím ochudili o značnou část dílů, který by mohli prostě být. Což si myslím, že by byla škoda. To šlo, jo. Dík. Ano, takhle jsem to chtěla. Přesně tak. Tak. A začneme s plotama. Že bych narada někam žuchla. Ale vypadá to, že asi v téhle vejce, když už tu mám tu stromofarmu, budu tu mít ty zvířata, tak tady někde začnu stavit i svůj jakoby první barák, ve kterém budu bydlet, protože už to docela hoří. Budu asi muset postavit motrapku, abych z pavouků získala stringy, abych si mohla udělat vlnu na postel, když mi to tady neklapne s těma zvířatama. Což taky bude zajímavé. Šup, doházej to. Hezky, že si to nechávám tady zarůst, ale třeba by se to dostalo i tady k tomu. No snad si měl pravdu a snad to tak bude fungovat. No, když mi to tady zaroste, tak že se tu ty zvířátka špalnou. Já se omlouvám za šišlání. Já vím, že bych neměla, už jsem to zpěla, no, ale tak nevím tomu, co zahraju za hru, tak ve všech ještě kus dítěta si myslím. Fajn. Jo, já si to přetáhnu odsud. Tak. A prosím, musíš porůst. Tak, sem dáme světlo, radši. Šup. Jo, takže já si to tady dodělám za kamerou, abych to měla tady celý, jakoby zazelenalý, vlastně, abych všude tady měla hlínu a ještě teď se zajdeme podívat, jak jsem říkala, na tu diamantovou planetu a na tu planetu se železem. Jo. Tak, to by mohlo stačit, ne? Ještě světlo. Aby se mi tu nespawnula žádná bestie. Tak, dobrý. Jdem se tam mrknout. Lopatku mám.
Běhnu tady tím lesíkem. Šup, šup, makej. Aha, tak tohle jsem nedomyslela, ale... To nevadí ničemu. Na mě nehapala, jo? Děkuju. Tak napapaná jsem. Oh, taky kousek. Probuch. Jo, tady mám tu svoji diamantovou planetku, ale jak říkám, je to nějaká planeta, je taková zabugovaná. Nevím, no, jak to jinak říct líp. Tak, teď jsem. No. Tak, začni mizet. Je, to zase bude na dlouho. Ale tohle už to funguje normálně, což je divný. Dobrý, takže bude střih, já se dostanu dolů a pak se s váma rozloučím. Tak, jsem zpět, už jsem dostatečně nízko, bych tady mohla zhopsat. Co ty, jo? Jsi taky poblázněná planeta? Tak. A teď přejdeme sem a tady už by to, jo, tady už je to v pohodě, jo, to nechápu, jo, dvě planety, prostě já mám zabugovaný, úplně totál. No, tak ať si holky šílej, ale beze mě. To bude ještě zajímavý pak to těžení diamantů. Jo, a tady mám to železo, tak, tady ta neblbla, ne. Jo. Takže tady ta planeta se asi taky rozhodla bláznit. Hurá, máme železo, tím se nám mění úplně celý život. Konečně, bingo, výhra v loterii. Tak. Tady nebudu plejtvat krumpáčem. Aha. A tímhle se nám vlastně mění život, protože já už si konečně budu moct udělat kyblík. Kolik toho mám? 9. Je, to se těší strašně dlouho. Rozhodně s ním budu šetřit, jo? Radši vytěžím diamanty a budu používat je, než abych pak tady naháněla nějakou planetu, tyjo, se železem, to jako ne. Hrozně se těším do toho nedru. Tak. Myslím, že takhle mi to asi bude stačit. Že si natěžím nějaký šutr. Tak, hurá. Ještě trošku. Budu moct vytěžit konečně obsidián. Což taky bude paráda. Šup, pupíry, to všechno. A hurá nahoru, ale kudy teď? Jsem si to tady rozbila. A tady ještě kamínek. No, snad se trefím asi tady. No, moc mě, ono to přijde, že tam je hodně, jo, ale ve výsledku pak, když budu chtít pistouny a taky věci, tak to zase hodně nebude. Tady nahoru. A jedem. Co jim mám za poklady? Jo, tady mám ještě krumpáče, výborně, aspoň něco. Šup, šup, vyhopsej tam. Dobrý, to prolezu tudy. A je tahle planeta tam již štve. Že tak zlobí. A tak si drbni. Já se tady s tebou rozčilovat nebudu. To jsou dvě planety, které opravdu jako mě z neznámých důvodů jsou takhle zabugované. Stahlína tady. To zarůstá pro Bůh. Minimálně. Jo. To asi tady budu muset avkovat, aby to zarostlo úplně. Dobrý. To nevadí. Tak proběhneme někudy tady. Někudy tudy. Pust mě, pust mě, pust mě. Tak. Jú, tady to máme ale krásně zarostlý.
se podívat na to obilíčko a ukončím to, jo, dneska. Už jenom dvě, abych to mohla sklidit. Tři. Výborně. Tak jo, moji milí, mějte se krásně, já vám děkuji za hlídnutí a zase někdy ahoj!